Ahoj všichni, vítejte u našeho nového videa. Za kanál Bulios vás zdraví Pavel. No a dnes se podíváme na něco, co má velký vliv na ekonomiku a celkově na naše finance. Jedná se o rozhodnutí o úrokových sazbách. V posledních týdnech se totiž sešly čtyři velké banky a oznámily svá rozhodnutí týkající se výše úrokových sazeb. Jak tato rozhodnutí ovlivní ekonomiku, investice, a potenciálně i naše každodenní životy, to vše si dnes rozebereme. Takže pohodlně se useďte a pojďme na to. Ovšem, ještě předtím, než začneme, tak bych rád zmínil to, že cokoliv, co uslyšíte v tomto videu, není investičním doporučením. Opravdu nejedná se o žádné investiční doporučení a obsah, který uvidíte či uslyšíte ve videu, slouží pouze pro edukativní účely. No, já to nebudu dál protahovat a pojďme rovnou na Českou národní banku. Ta totiž začala s opatrným snižováním sazeb již v prosinci loňského roku. Tím byla zmírněna restrikce měnové politiky. Bankovní rada na nedávném zasedání, které se konalo 1. srpna, snížila dvoutýdenní reposazbu o čtvrtprocentního bodu na úroveň 4,5%. Současně bankovní rada rozhodla i o snížení diskontní sazby ve stejném rozsahu na 3,5 a lombardní sazby na úroveň 5,5 Pro toto rozhodnutí hlasovalo všech sedm členů bankovní rady. Guvernér České národní banky Aleš Michl uvedl, že nastavení měnové politiky v současné době zůstává přísné s tím, že reálné úrokové sazby jsou kladné a tlumí úvěrovou aktivitu. No a zároveň máme k dispozici i novou makroekonomickou prognózu. Co se týká výhledu, tak prognóza měnové sekce předpokládá, že se inflace v následujících měsících bude pohybovat okolo 2%. Jádrová inflace by měla být nadále zvýšena. Prognóza počítá s jádrovou inflací pro tento rok na úrovni kolem 2,5 a příští rok 2,3 Celková inflace se tedy dle prognózy bude pohybovat mírně nad 2 cílem centrální banky, zejména v důsledku mírně proinflačního vlivu zvýšení spotřební daně z tabáku a alkoholu. Dle prognózy ekonomika letos poroste a růst HDP se v příštím roce dále zrychlí. V celoročním vyjádření vzroste HDP o 1,2 a v roce 2025 se růst zvýší na 2,8 V roce 2026 se zpomalí a přiblíží se nové rovnovážné úrovni 2,5 Prognóza dále předpokládá, že s tím, jak začnou sazby snižovat ostatní centrální banky, koruna bude posilovat. Ta bydle prognózy měla začít mírně posilovat i v závěru letošního roku, díky příznivému čistému vývozu zboží a služeb a pokračujícímu růstu ekonomické aktivity. Prognóza očekává, že koruna bude ve třetím čtvrtletí roku 2024 v průměru někde kolem 25,2 koruny za euro. A jako rizika uvádí Česká národní banka ve své prognóze zejména rizika související s inflací. Rizikem ve směru vyšší inflace jsou zvýšené mzdové požadavky v soukromém i veřejném sektoru. Případný nadměrný růst celkových výdajů veřejného sektoru by vedl i k riziku inflačního působení státního rozpočtu. A dalším proinflačním rizikem může být vyšší než předpokládaná setrvačnost růstu cen služeb. Celkově bankovní rada vyhodnotila rizika a nejistoty prognózy jako zhruba vyrovnaná. A když se ještě podíváme na srovnání s minulou prognózou, tak můžeme pozorovat to, že v minulé prognóze Česká národní banka počítala s rychlejším růstem hrubého domácího produktu v letošním roce. A původní prognóza naznačovala v celoročním vyjádření růst HDP o 1,4 Nyní je to 1,2 z nové prognózy můžeme pozorovat i nový výhled úrokových sazeb. Ty jsou oproti minulé prognóze na vyšších úrovních. Co se týká nějakého hrubého výhledu tržních sazeb, tak představitelé České národní banky řekli, že nyní jsme již ve fázi jemného ladění úrokových sazeb, což znamená, že úrokové sazby by měly na každém měnově politickém jednání klesat o čtvrtprocentního bodu. Kalendář je k dispozici na webu České národní banky. No a když se podíváme na vnímání trhu, můžeme zde vycházet ze sazeb u forwardových kontraktů. Konkrétně se jedná o FRA. Ty umožňují úrokové zajištění pro určité období v budoucnu. Takže když se podíváme na delší periodu, tak můžeme pozorovat to, že trh je nastaven podobně. Podle této forwardové sazby můžeme očekávat to, že tříměsíční sazba Pribor by měla být za 9 měsíců na úrovni kolem 3%. Aktuální forwardová sazba u této delší periody je na úrovni 3,175%. Ovšem, my se snažíme s FRA odhadovat spot a FRA je zhruba o čtvrt procentního bodu výše. Když si porovnáte spot s tříměsíčním priborem, je tam ten čtvrtprocentní spread krásně vidět. No a co se týká kurzu koruny, tak v tuzemsku inflace již prakticky klesla k dvouprocentnímu cíli. Takže trhy očekávaly, že Česká národní banka bude sazby snižovat rychlejším tempem. Proto byl před zasedáním tlak na oslabení koruny. Ta se tak před zasedáním České národní banky podívala na úroveň 25,5 koruny za euro. Krátce překonala i nejslabší úroveň z letošního února, no a byla tak nejsilnější vlastně vůči euru od začátku března 2022. Ovšem po rozhodnutí o úrokových sazbách, které byly sníženy pouze o čtvrtprocentního bodu a po prohlášení členů bankovní rady, začala koruna opět posilovat. Řekl bych, že srpnové snížení sazeb ze strany České národní banky jsme probrali dostatečně. Pojďme tedy k další centrální bance, která minulý týden snížila sazby. No a tou je Bank of England, která poprvé od začátku roku 2020 hlasovala v poměru 5 k 4 pro snížení úrokových sazeb a signalizovala další snižování. A Bank of England tak snížila sazby o čtvrtprocentního bodu na úroveň 5%, no a zde se jedná o velmi opatrný cut, kterým vlastně ta Bank of England vyslala signál že v boji proti inflaci bylo dosaženo pokroku, ale stále, stále ještě není čas slavit nějaká vítězství. Je zajímavé, že toto snížení bylo prakticky stejné s tím, co očekával trh. Před zasedáním totiž existovala zhruba 55% pravděpodobnost snížení sazeb o čtvrtprocentního bodu. No a k tomu přesně došlo s tím, že pět členů z devíti hlasovalo pro snížení sazeb. Bylo to tedy velmi těsné a v souladu s tím, co můžeme pozorovat z dat z Bloombergu. Inflace ve službách byla v červnu 5,7%, což je výrazně nad prognózou Bank of England ve výši 5,1%. Bank of England uvedla, že pokud inflační rizika zůstanou vychýlená směrem vzhůru, musela by měnová politika zůstat restriktivní, dokud se pro inflační rizika dále nerozptýlí. Výnosy britských dluhopisů klesly hned poté, co trhy začaly zpracovávat rozhodnutí Bank of England a výhled úrokových sazeb. Co se týká kurzů Libry, tak ta před rozhodnutím klesla o 0,8% oproti dolaru. Ovšem během několika minut od rozhodnutí Bank of England snížit sazby z nejvyšší úrovně za 16 let, začala britská měna získávat zisky zpět. Po oznámení totiž vymazala více než vlastně polovinu toho původního poklesu. Bank of England také ve čtvrtek zveřejnila čtvrtletní zprávu o měnové politice, která obsahovala projekce hospodářského růstu a inflace. Nové prognózy inflace Bank of England nám říkají, že tvůrci politiky jsou v celku spokojeni s tím, co trhy nyní oceňují, pokud jde o snižování sazeb. Průměrná prognóza inflace za dva roky činí přesně 2% a vychází ze swapové křivky, která v době tvorby těchto projekcí zahrnovala zhruba tři další snížení sazeb v příštím roce a dvě v roce, v, nás, v roce následujícím. Když se koukneme, jak to vnímá trh dle futures na sazbu Sonia, No tak můžeme pozorovat to, že trh vidí sazby v prosinci tohoto roku na úrovni kolem 4,5%. Počítá se to 100 minus kurz, takže u toho prosincového kontraktu je to 100 minus 95,60, což je 4,4. To je tedy tříměsíční průměr sazby Sonia. Tento průměr je často využíván jako referenční sazba pro finanční produkty, které jsou často odvozeny od plovoucích úrokových sazeb, jako jsou různé úvěry či hypotéky, které jsou vázány na britskou libru. Pojďme se přesunout z Velké Británie do Japonska, protože zde, zde je to z mého pohledu asi nejzajímavější. Japonská centrální banka totiž zvýšila sazby na úroveň 0,25 Jedná se o nejvyšší úroveň za posledních 15 let. Toto zvýšení sazeb bylo v souladu s očekáváním trhu. Ten totiž před zasedáním Japonské centrální banky zaceňoval poměrně vysokou pravděpodobnost zvýšení sazeb na srpnovém zasedání. A Bank of Japan zároveň také oznámila, že nákupy dluhopisů se do prvního čtvrtletí roku 2026 sníží téměř na polovinu, tedy přibližně na 3 biliony japonských jenů. Jen pro zajímavost, Bank of Japan vlastní zhruba polovinu celkových japonských vládních dluhopisů prodaných na trhu. Guvernér Bank of Japan Kazuo Ueda nevyloučil další letošní zvýšení a zdůraznil připravenost banky nadále zvyšovat výpůjční náklady na úrovně považované za neutrální pro ekonomiku. Ueda v narážce na nedávný pokles jenu na nejnižší úroveň od roku 1986 řekl, že to vnímá jako důležité riziko, které potenciálně může tlačit nahoru inflaci a poškozovat růst. Nazval to jako jeden z důvodů politického rozhodnutí. No, zde bych se možná na chvilku zastavil, protože tohle je poměrně vzácný komentář. A to sice z důvodu, že představitelé Japonské centrální banky tradičně tvrdili, že směné kurzy nejsou klíčovým faktorem při jejich rozhodování. I přesto, že se jedná tedy o malý hike, tak z mého pohledu Bank of Japan vyslala opravdu poměrně velký jestřábý signál. Na druhou stranu je důležité zmínit i to, že reálná úroková sazba zůstává po zvýšení nominální sazby stále výrazně negativní a podporuje tak ekonomickou aktivitu. No, Důležitý tedy bude další vývoj. Co se týká kurzu japonského jenu, tak japonský jen byl v minulosti pod silným tlakem, protože příznivé podmínky na trhu a velká propas mezi výpůjčními náklady v Japonsku a jinde znamenali, že se stal oblíbenou volbou jako měna pro financování obchodů typu carry trade. Jedná se o to, že vlastně investoři si půjčují v měně s nízkými úrokovými sazbami, jako je třeba právě například ten japonský jen, a poté to vymění za jinou měnu, ve které mohou investovat do aktiv s vyšším výnosem. Když si to uvedeme teda nějak do kontextu s americkým dolarem, tak vlastně dokud se nic nezmění, obchod prostě vydělává peníze na spredu mezi americkými a japonskými úrokovými sazbami. No ovšem, pokud jen posílí oproti dolaru nebo výnosy ve Spojených státech klesnou, no tak ten carry trade se může velmi rychle změnit v totální propadák. No a právě k tomu v současné době i dochází, protože krok Bank of Japan zvýšit úrokové sazby na nejvyšší úroveň za posledních 15 let vymrštil japonský jen na nejsilnější pozici vůči dolaru od března tohoto roku. Japonský jen vzrostl o více než 8% vůči americkému dolaru vlastně během několika týdnů. No a to má ve finále za následek to, že zužující se úrokový diferenciál mezi Bank of Japan a ostatními centrálními bankami činí japonský jen méně přitažlivým pro obchody typu carry trade. Ovšem není to jen středeční hike ze strany Bank of Japan, který otřásl jenem. Můžou za to i měnové intervence, očekávání federálního rezervního systému o vyšší úrokových sazeb či poznámky Donalda Trumpa o tom, že chce slabší dolar. Když se ještě na chvíli vrátím k tomu carry trade, tak když japonský jen posiluje, investoři využívající tu strategii carry trade mohou začít rychle uzavírat ty své pozice. Jo, to je vlastně z důvodu toho, aby se ochránili před rostoucími náklady na splácení půjček v tom japonském jenu. No a nedávné cenové pohyby, vlastně, které vidíte na tom grafu či obrázku, tak poskytují pohled na to, kde byly tyto carry trades nejvíce soustředěny. V tomto případě byly měny jako je mexické peso a kolumbijské peso zasaženy opravdu nejvíce, což naznačuje, že přesně tyto měny byly právě nejčastěji využívány pro tu carry trade strategii. No v souhrnu má tedy posilování japonského jenu za následek tlak na investory, aby uzavřeli své carry trades, což vede k oslabení měn, do kterých investovali, a ke zvýšení hodnoty jejich dluhů v japonském jenu. A v důsledku posilování japonského jenu se investoři rozhodují ukončit své carry trades, což naznačuje prodej aktiv, do kterých investovali, například italských a španělských dluhopisů. Tento odliv peněz z těchto dluhopisů vede k růstu jejich výnosů, protože jejich ceny klesají. Ačkoliv klesající výnosy ve Spojených státech by za normálních okolností měly tlačit dolů i výnosy v Evropě, odlišný vývoj v Evropě je způsoben právě specifickou carry trade situací, kdy se investoři snaží vyprodat své pozice. Nízké japonské úrokové sazby způsobily boom přeshraničních půjček jenů. Od roku 2010 se množství těchto přezhraničních půjček postupně zvyšuje s výrazným nárůstem v posledních letech. Údaje z Banky pro mezinárodní vypořádání naznačují, že přezhraniční výpůjčky jenu se do konce roku 2021 zvýšily o 742 miliard dolarů. Přezhraniční půjčky pocházející z Japonska jsou klíčové pro strategii carry trade, kde investoři využívají nízké úrokové sazby v Japonsku k financování investic s výnosy jinde. Zvýšené půjčování z Japonska naznačuje rostoucí aktivitu v carry trades. Pro carry trade jsou nejrelevantnější přeshraniční půjčky pocházející z Japonska. Výše nesplacených úvěrů k březnu 2024 je 157 bilionů jenů, což je ekvivalent plus minus 1 bilionu amerických dolarů. Zajímavá je ovšem prvotní reakce toho, co se dělo na trhu. Říkali jsme si, že japonský jen vzrostl, a to nejen vůči americkému dolaru, ale i vůči ostatním měnám. Ovšem hned po prohlášení Bank of Japan o výši úrokových sazeb, nám začal růst i japonský akciový index, který je zaměřen na japonský bankovní sektor. Ten nám během dne přidal více než 5%. Zajímavý je i dluhopisový trh, protože když se na něj podíváme podrobněji, tak si můžeme všimnout, že v den, kdy japonská centrální banka zvedla úrokovou sazbu, tak výnosy dluhopisů napříč s platnostmi a státy prakticky všude klesaly. Co se týká sazeb, tak i když Bank of Japan sazby ještě několikrát zvýší, tak reálné sazby zůstanou stále záporné. Já jsem k tomu objevil poměrně zajímavý graf, který sleduje japonské reálné sazby a výkonnost akciového trhu. Když to rozdělíme na tři období, tak období let 2009 až 2013 je období vysokých reálních sazeb. Na grafu můžeme pozorovat, že reálné sazby jsou výše, No ale japonský akciový trh nám chřadne. Zajímavé je pak ovšem období 2013 až 2021, kdy Bank of Japan tlačí sazby do záporu, což podporuje i růst akciového trhu. No a pak zde máme období 2021 až 2024, což je období, kdy nám roste inflace a reálné sazby klesají. Ty jsou tak ještě více negativní. No a když se koukneme na graf, tak akciový index Topix nám vyletěl pěkně nahoru. Samozřejmě těch faktorů, proč ten trh chřadl či rostl, je více a nevím, jestli tento vztah, co popisuje, je stoprocentní, ale rozhodně se jedná o věc, která je zajímavá a nemohl jsem ji nezmínit. Říkal jsem, že krátce po zvýšení úrokových sazeb ze strany Japonské centrální banky se nic moc významného nedělo. Japonský jen posílil a posilovali i japonské akciové indexy. Ovšem to netrvalo dlouho, protože hned v pondělí 5. srpna se japonský akciový index Topix propadl o více než 12%. Jednalo se tak o největší denní ztrátu od roku 1987. No a tento propad sebou do určité míry stáhl i ostatní světové trhy. Například tajvanský benchmarkový index TAEX, No a Tax skončil vlastně o 8% níže, což byl největší pokles od roku 1967. E, nepadaly jen azijské trhy, ale padaly i trhy ve Spojených státech či Evropě. V pondělí jsme mohli vidět raketový nárůst volatility, no a index VIX nám vlastně v pondělí vyletěl krátkodobě k úrovni někam kolem 60-66. Ovšem vlastně během té pondělí pondělní seance se poměrně rychle začal vracet. Nasdaq nám v jednu chvíli odepisoval více než 6%. Jako obecně v ten den ty technologické tituly opravdu padaly dost, ovšem během dne ten propad už nebyl tak brutální a indexy vlastně značnou část těch svých ztrát vrátily zpátky. No na Twitteru ten den to, to pondělí, tak to vypadalo opravdu, jako když je konec světa, ale a, pravdou je to, že s příchodem některých zpráv ta situace opravdu, jako i z mého pohledu, nevypadala moc dobře. A, bylo dokonce pozastaveno obchodování s některými tituly, no a jako tento trading halt je vlastně standardní věc, jo, to se děje běžně, ale v tak velkém měřítku si to naposledy pamatuje někdy v období covidu. A velmi zajímavý je i tento graf. Ten ukazuje spread výnosů desetiletých a dvouletých amerických dluhopisů. A pokud se výnosy dlouhodobých dluhopisů dostanou pod výnosy krátkodobých, no tak dochází k inverzi křivky. A tato inverze je vlastně spolehlivým indikátorem recese. No a tady je zajímavé to, že když začalo docházet k napříjmení výnosové křivky, no tak jsme zažili výprodej na akciových trzích. To je, to je skoro jak sučebnice. A těch důvodů, vlastně, proč došlo k výprodeji je více. Jo, prostě od kroků té Japonské centrální banky přes AI bublinu až po výhled o úrokových sazbách ze strany federálního rezervního systému. No, alespoň to se píše na Bloombergu. Co už se zde nepíše nebo není zmíněno, tak je vliv zírodenních obcí. Jo, o tom si když tak ještě něco řekneme někdy příště, protože to je poměrně rozsáhlé téma a zase by to bylo nadlouho. No, každopádně na to, že v pondělí se hroutil svět, tak v úterý už jsme viděli zelenou záře na obzoru. Japonský index Topics vyskočil o 9,3 což je největší denní růst tohoto indexu od roku 2008. No a to vše po pondělním propadu o 12,3 Samozřejmě rostla i Amerika a Evropa. Aby toho nebylo málo, tak více guvernér Bank of Japan Uchida nám dal poměrně hlubičí prohlášení, kde řekl, že politika úrokových sazeb Japonska se může změnit, pokud dojde k výrazným změnám v ekonomických prognózách, názorech na rizika a pravděpodobnostech dosažení prognóz v důsledku volatility trhu. A zdůraznil, že Japonsko není v situaci, kdyby muselo urychleně zvyšovat sazby. Na tuto zprávu americké akciové trhy reagovaly velmi pozitivně. Ovšem japonský jen nám začal oslabovat. Původně jestřábý krok japonské centrální banky tak byl dle mého názoru do určité míry zastřen tímto výrokem. A i když je tato situace kolem Japonska velmi zajímavá, No tak pojďme na chvíli od něj a to krátce k federálnímu rezervnímu systému, protože ten měl minulý týden e, své zasedání, kde rozhodl o tom, že v současné době ponechá úrokové sazby na současné stabilní úrovni. Ve statementu pak uvádí, že ekonomická aktivita pokračuje solidním tempem, zaměstnanost se stabilizovala, no a inflace klesla, ovšem uvádí zde k té inflaci i to, že je stále mírně zvýšená. Ovšem patrné je to, že inflace se vyvíjí dobře a ve směru, který je prostě profet zásadní. V porovnání s nějakým tím minulým statementem nedošlo, dle mého názoru, k nějakým výrazným změnám. Opravdu tak nějak všechno prostě víme. Jo. A co je důležité, tak prostě FED se bude i nadále rozhodovat na základě dat, která budou chodit. A, a vlastně zatím v tom svém statementu tak FED neindikoval to, že by na svém zářijovém zasedání měl snižovat sazby. Ovšem trh to snížení sazeb v září bere již jako hotovou věc. Samozřejmě očekávání trhu se může ještě změnit, protože ještě před zářijovým zasedáním FOMC proběhne sympozium centrálních bankéřů v Jackson Hole, na kterém se možná vlastně o té budoucnosti amerických úrokových sazeb dozvíme více. No a to je pro dnešek vše, dámy a pánové. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Určitě mi napište, kde vidíte sazby v září vy. No a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám dát like, odběr a sdílet toto video. Odběr je důležitý, aby vám žádné další video neuteklo. Díky a budu se těšit příště u dalšího videa.